Já jsem Dami a vítám vás u dalšího videa. Dneska budeme dělat dotykovou challenge a mám tady speciální hosta a je to Dave. Čus. A dneska budeme dělat dotykovou challenge, že si zakryjeme oči, on mi vezme prst a někam se dotkne a já musím poznat, co je to za místo. Tak co, Dave, můžeme začít? Jo, můžeme. Tak začínám. Já to tam pak stříhnu. Já to pak zestříhám. Tak, můžeme začít. Začínám já. Počkej, to musím udělat takhle, drž to nějak, aby to bylo vidět, to v jednu ruku. A můžeš. Vem mi prst. Brada. Ne. Tak. Ne. To bylo tvrdý. Loket. Ne. Nevím, nechám se podat. Čelo. Čelo. Teď si zakryju oči ty. Nos. Jo. Už to. Davide. Počkej. Co děláš? Já nevím, ono to nejde, počkej. Ty vado. Stejno. Jo. Jo, stejno. Tak já to namířil ten prst dolů, že jo. Počkej prst. Pusa. Jazyk. Poslední čup. Davide, ne. Dlaň? Ne. Prst? Jaký? Prostě ruka. No jaký? Jo. Tak, to je z tohoto videa všechno. Doufám, že jste se bavili. Sdílejte, dávejte lajky, komentujte a čau.